Wszędzie kasa pozera, wszyscy krycie, hej, yeah. Nabera to spadne, uwormy się nie. My dwa jsme w przesypacích hodinách. Cestě klikatý, jsme jenom já a ty, nesmíme zastavit. Tak mi řekni, kde ty spíš, s kým svoji hlavu ztrácíš, jestli o mě ještě víš. Mám reťa na krku, těma držá reťa zima, díhaj okolo rúk, žije tě len na kože, presně jako oni chcú, držá si vás na kope.
Ha ha ha.